člověk nechat smontovat počítač v autě. No, protože nikdo nechce, aby to vypadalo takhle, ale všichni chceme, aby to vypadalo takhle. Špatně. Tak, tady na tomhle tom počítači je špatně už skoro všechno. Je to jeden kousek, který už je staršího data výroby. Máme tady hodně archaickou skříň, máme tady zhruba 12 starou grafickou kartu, máme tady ještě postarší kšandy, který už opravdu se 10 let nepoužívá. Na tom počítači je špatně především ta kabeláž, která nám absolutně brání jakýmkoliv toku vzduchu, takže tenhle ten počítač, to nejdůležitější, co bude dělat, tak místo výkonu bude topit. Jo, odstranil bych ty kabely, vyvázal bych je někam dozadu, takže úplně ty kabely jsou, myslím, to nejdůležitější na první pohled. Je vědět, že tady je opravdu něco špatně, s tím by se něco mělo dělat. Ta skříň je naprosto nevhodná, nemá tam ani žádný odvětrání, když se ta skříň celá zavře, bude se ve ní akorát kumulovat teplo a nebude mít kudy odcházet. A tohle je teda správně? To je naše standardní sestava, co stavíme našim zákazníkům. Je to prakticky nějaký takový mainstream, takový ten počítač, co kupují zákazníci, chtějí co nejlepší výkon za co nejlepší peníze. Tomu odpovídají i ty díly. Co bych na tom počítači vypíchnul, samozřejmě oproti předchozímu obstrašnícímu příkladu, vidíte, že v té přední části kabely prakticky chybí, protože tak to má být. Nám jde o to, aby vzduch nám nasával vepředu a krásně se nám zadem zase vyfoukal. To je nějaká logika toku vzduchu, kterou my se snažíme zachovat u jakéhokoliv počítače. Maximálně se to dá foukat i vrchem, ale krásně nám tady budou přední chladiče ochlazovat hard disk, vzduch bude proudit do grafické karty a procesor společně s druhým chladičem, který můžeme instalovat i dozadu, dáváme ho jako volitelně, tak nám krásně bude teplý vzduch foukat dozadu a studený vzduch nasávat vepředu. Když si počítač otočíme, tak kabílky máme krásně vedený vzadu, takže máme naprostý přehled o tom, co, jak máme kudy vedené. Když si budeme chtít vyměnit hard disk, není problém, lehce si ho vzadu odpojíme, vepředu si ho můžeme bez problémů vytáhnout. Disk si můžeme kdykoliv vyměnit a zase ho tam prostě lehce připojíme, takže i pro našeho zákazníka, když si zákazník bude chtít upgradeovat počítač, má to tam prostě všechno připravený, kdykoliv si tam může cokoliv rozšířit, přidat. A co když bych chtěla počítač vyloženě ze svých komponent, který já si vyberu a nechci vyloženě sestavu vaši nějakou sestavenou a nechci ho stavět sama? Tak chtěla by si na internet zadat svou myšlenku. My bychom to všechno zprocesovali pro tebe a přišla by ti hotová sestava, jenom bys ji zaplala, mohla si hned hrát, něco takového. Určitě, já tady na to mám jednoho specialistu, já si myslím, že se za ní můžeme jít podívat. Takže když já si vyberu nějaký komponenty, chci, abyste mi vysestavili ve službě Alza Individual můj počítač. Co se potom pro mě děje? Jak to probíhá celý ten proces? Tak jako první ke mně přijde objednávka s komponentama, který jsi vybrala. Já zkontroluji, jestli to jsou komponenty kompatibilní a pokud jsou, začneme počítače stavit. Když by kompatibilní nebyly, tak ti telefonuji z kontaktu nebo ti napíšu e-mail. A potom, co se zároveň domluvíme, tak ten počítač postavím, pokud bude funkční, otestuju. A přibližně do 3 dnů od zadání té zakázky už má zakázku. To je skvělý. Tak kolik se toho průměrně tak postaví třeba za rok? Tak za rok jsou to i tisíce počítačů, nejsou to stovky, jsou to tisíce. Jsme rádi, že zákazníci o to mají zájem. Doufám, že to i poroste. Když říkáš tisíce, jak to je teda o Vánocích, to musí být šílený boom stavění počítačů. Takže my už se tady prakticky od září do listopadu stavíme do skladových zásob, aby se na Vánoce na každého zákazníka dostalo i případně do těch povánočních slev, takže zákazníci se nemusí bát, počítačů máme pro ně nachystaný dost. A jak jsi se tady procházela, viděla jsem, že jsou tady měli fakt hezký dělíčka herní. Co tak normálně stavíte pro zákazníky? No normálně pro zákazníky stavíme právě ty herní mašiny. Jo. Průměrná cena počítače je kolem 25 tisíc. Asi sama víš, že za 25 tisíc už se dá postavit celkem slušná herní mašina. Jo. Měli jsme tady kousky kolem 100 tisíc, 90 tisíc, 70 tisíc. Závidím těm asi spíš klukům, co to našli pod vánoční stromeček, ale stavíme tady samozřejmě i levnější, ale jsme rádi, že stavíme spíš ty lepší kousky. Přece jenom stavět z těch
kvalitnější komponent, je pro nás určitě příjemnější, než tady řešit nějaký improvizace. A zákazníci jsou pak asi spokojenější, když se zahrajou, co chtějí a nemají s tím žádné problémy. Tak určitě, já věřím, že zákazník, co si nechá postavit herní počítač, si ho nechá postavit proto, aby hrál hry, ne aby se koukal na nějakou slideshow.